Posloucháte projekt duchovní audioknihy, dílo Tajné učení Rosikruciánů, 13. kapitola Budoucnost lidstva. Promluvíme nyní o postupe lidského vývoje v budoucnu a o tom, co nazýváme zasvěcením a čím člověk, který předchází ostatní lidstvo, prožívá stupně života, které lidé budou prožívat teprve v budoucnu. Zabýváme-li se předem prvou otázkou, může se nám zdát buď troufalostí, že chceme mluvit o budoucnosti, anebo též nemožností, abychom si o budoucnosti mohli vytvořit obraz. Nicméně budeme-li o věci poněkud přemítat, zhledáme, že názor, kdy můžeme něco vědět o budoucnu, není tak zcela neoprávněný. Stačí nám jen, zrovnáme-li tyto skutečnosti s tím, co nám obyčejný badatel, například přírodní badatel, o budoucnosti může říci. Může nám přesně říci, že zmísí-li za jistých okolností kyslík, vodík a síru, vždy vznikne kyselina sírová. Lze přece přesně říci, co se stane, zachytíme-li zrcadlem paprsky. Ba tato okolnost jde mnohem dále co do skutečnosti vnějšího života. Lze předpovídat zatmění měsíce a slunce na neomezeně dlouhé doby předem. Proč je to možné? Je to možné, protože známe zákony fyzického života. A je to možné do takové míry, do jaké je známe. Kdo zná duchovní zákony života, může na základě těchto zákonů také říci, co musí nastat v budoucnu. Na člověka ovšem působí tísnivě obyčejně jistá otázka. Dospíváme snadno k mínění, že je v rozporu se svobodou, s jednáním, které člověk sám chce, víme-li předem, co se stane. I to je nesprávný pocit. Zmísíme-li síru, vodík a kyslík za jistých podmínek, vznikne kyselina sírová, to je podmíněné zákonitosti tohoto smísení. Učiníme-li to však, to závisí na naší vůli a tak je to i v duchovním průběhu lidského vývoje. Tak se stane, když to člověk učiní z úplně svobodné vůle. A čím se člověk výše vyvíjí, tím to bude svobodnější. Nesmíme si také myslit, že již nyní je určeno, co bude člověk dělat v budoucnu, protože to může předvídat. Většina lidí však nemá pro tuto otázku správné porozumění a tato otázka náleží v skutku k těm nejobtížnějším. Od pradávných dob se filozofové trápili otázkou lidské svobody a zákonitého předurčení jevů. Téměř vše, co bylo v tomto oboru napsáno, je nejvíc nedostatečné, neboť lidé obyčejně nedovedou rozeznávat mezi tím, co lze předem vidět a co je předem určeno. Pokud se týká okolností, že vidíme něco předem, je to totiž stejné, jako když vidíme na vzdálené body v prostoru. Zíráme-li na vzdálený bod v prostoru, například na roh ulice, a vidíme-li, že tam jeden člověk druhého obdaruje, způsobili jsme toto jednání? Tím, že tento děj vidíme, dali jsme k němu nějak podnět? Nikoli. Vidíme jen, že někdo vykonává určitý čin a tato okolnost nebyla podnětem, aby takto jednal. Co do času je tomu v jistém vztahu právě tak, jenže lidé to nedovedou chápat. Dejme tomu, že se po několika tisíciletích znova vtělíme. Vykonáváme něco ze svobodné vůle. Je to právě takový příklad, jako když člověk obdaruje druhého. Jasnovidec za jistých okolností zří, co se bude dít v budoucnu. Tento budoucí děj je však právě tak málo určen dnešním okamžikem, jako obdarování jednoho člověka druhým prostorovou vzdáleností, ve které jsme tento děj viděli. Říká se často, že vidíme-li, že se něco stane, je to vlastně přece len předem určeno. Avšak pak zaměňujeme budoucnost přítomností. Nemohli bychom zžít předem do budoucna, kdyby tato skutečnost byla již určena.
Nevidíme přece něco, co tu již je, nýbrž něco, co teprve přijde. Abychom přesně pochopili tento pojem nazírání do budoucna, je potřebné to cvičit a pěstovat v trpělivé meditaci. Jen tehdy nalezneme možnost, abychom pojali správně tyto skutečnosti. Po těchto úvodních slovech chceme promluvit o okolnostech, které lze uvést o vývoji lidstva do budoucna. Dospěli jsme k době, kdy lidstvo sestoupilo nejhlouběji do hmoty, kdy svých duchovních sil používá ke konstrukci a výrobě nástrojů a strojů, které slouží osobnímu životu. S tím je spojeno stále postupující zhutňování lidstva a země vůbec. Viděli jsme, že to, co je dnes nejhutnějším prvkem a co nazýváme nerostnou říší, vzniklo teprve kdysi v určitém období našeho vývoje. Tím teprve člověk vstoupil do svého nynějšího pozemského vývoje. Ruku v ruce postupovalo s touto skutečností rozdělení pohlaví a jiné jevy. Tehdy, když ještě člověk nevstoupil do tohoto fyzického vývoje, ve kterém byla říše nerostná, byla ještě přirozenost též ještě mnohem jemnější a měkčí. Abychom si o této skutečnosti utvořili představu, uveďme, jak se v těchto starých dobách, kde ještě nebyla oddělená pohlaví, dálo rozmnožování lidstva. Tehdy splozoval ještě oboupohlavný člověk, jehož tělesnost byla žítka a jemná, jinou bytost sám ze sebe. Nedělo se to dnešním způsobem, ale asi tak, jako když ve spiritistických sezeních z média vystupuje éterické tělo nějaké jiné bytosti. Tato materializace ze sebe sama nám podává přibližný obraz, jak se ve starých dobách lidstvo rozplozovalo. Lidská bytost, která byla zralá, aby pokračovala sama ve svém vlastním vývoji, byla jakýmsi způsobem vyloučena z mateřské bytosti. Tak vidíme, že zhuštěním podstaty člověka v kozmu je spojeno jeho zestupování do materiálního světa. A s tím je spojen vývoj jiné síly, která by se bez tohoto zestupu vůbec nemohla vyvinout. Je to egoismus. Ten má dobrou a zlou stránku. Je základem lidské samostatnosti a svobody. Avšak jeho rub je důvodem všeho špatného a všeho zla. Aby se však člověk mohl naučit konat dobro ze svobodné vůle, bylo nutno, aby prošel silou egoismu. Silami, které ho dříve vedly, by byl nutně nabádán vždy jen k dobru. Bylo však nutné, aby nabyl možnost jít sám vlastní cestou. Právě tak, jako zestoupil, musí nyní opět vystoupit do duchovnosti. A jako je tento zestup spojen se vzrůstem egoismu, tak je vzestup závislý na tom, že nesobeckost, pocit sympatie mezi lidmi, bude sílit. Lidstvo se vyvíjelo různými věky, nejprve v dávném období indickém, pak v perském, pak v egyptsko-chaldejsko-babylonském, v řecko-latinském až do našeho dnešního 5. věku. A po něm bude nasledovat věk 6. Tím, že lidský vývoj pracuje tímto směrem, překonává současné principy, který nabil největší síly, kdy se tělo éterické včlenilo v určitém bodu fyzického mozku, jak jsem uvedl v předešlé rozpravě. To byla doba, kdy lidstvo upadlo do nejhlubšího egoismu. V živějším vývoji byl člověk také egoistický, avšak jiným způsobem. Tento egoismus, který tak hluboko proniká duši v našem věku, souvisí s celé vytvořením materialistického zmýšlení a spirituální věk bude znamenat překonání tohoto egoismu. Proto křesťanství a všechny směry, které pěstovali skutečný náboženský život, vědomě pracovali k tomu, aby byly prolomeny dávné krevní zvazky. Křesťanství proneslo radikální větu. Citujeme, kdo neopustí otce, matku, ženu, dítě, bratra, sestru, ten se nemůže stát mým učedníkem.
Tato slova nepoukazují k ničemu jinému, než že na místo všech krevních zvazků musí vstoupit duchovní zvazek mezi dušemi, mezi jednotlivými lidmi. Vyvstává nyní otázka, jakými cestami dosáhne lidstvo spirituality, a to překonání materialismu a zároveň toho, co nazýváme zbratřením, vytvořením všeobecné lidské lásky. Mohli bychom si nyní myslet, že je zapotřebí, abychom s největší váhou zdůrazňovali všeobecnou lidskou lásku, že tato lidská láska se musí brzo dostavit, nebo že je nutné zakládat združení, která si stanoví za cíl pěstovat všeobecnou lásku mezi lidmi. Okultismus nikdy nezastává tento názor. Naopak, čím více člověk mluví o všeobecném bratrství a lidství v tom smyslu, že se těmito hesly opájí, tím egoističtější se lidé stávají. Nebo právě tak, jako je zmyslová rozkoš, je i rozkoš duševní. Dokonce je rafinovanou rozkoší říkat, chci se stále více a více povznést k mravnosti. Je to v základě vzato myšlenka, která nepůsobí sice obvyklý egoismus, avšak za to egoismus rafinovaný. Vznik lásce a soucitu v průběhu lidského vývoje nedáme tím, že je zdůrazňujeme. Lidstvo bude vedeno k bratství spíše něčím jiným, a sice samotným spirituálním poznáním. Není jiný prostředek, abychom přivodili všeobecné zbratření, než že šíříme okultní poznání ve světě. Kdyby se mluvilo sebe více o lásce a zbratření, kdyby se zakládalo na tisíce združení, nepovedou k cíli, ke kterému mají vést, byť by byla sebe lípe míněna. Důležité však je, abychom konali to, co je správné, věděli, jak je nutné toto bratství založit. Jen lidé, kteří žijí ve společné, pro všechny lidi platné ezoterní pravdě, spojí se též v jedné pravdě. Jako slunce spojuje květiny, které se k němu obracejí a z nich každá je přece individualitou, tak musí být pravda, o kterou všichni usilujeme, jednotná. Pak se na této cestě zhledají všichni lidé. Lidé musí opravdu energicky usilovat a pracovat, pak teprve mohou žít spolu harmonicky. Lze namítnout, opravdu usilují přece všichni, avšak jsou různá hlediska a proto se vyskytují spory a různice. To je poznání pravdy, které nejde dostatečně hluboko. Nesmíme se odvolávat na to, že mohou být různá hlediska pravdy. Je nutné získat zkušenost, že je jen jedna jediná pravda. Ta nezávisí na hlasování lidu, ale je pravdivá sama v sobě. Neboť můžeme dát hlasovat o tom, že tři úhly v trojuhelníku se rovnají 180 stupňů? Je lhostejné, zda to připustí miliony lidí, nebo ani jeden. Jestliže jsme poznali tuto pravdu, pak pro nás platí, je pro nás pravdivá. A v pravdě není demokracie. Kdo se s tímto názorem ještě nedokáže stotožnit, ten nepronikl ještě dost daleko v pravdě a odtud pochází veškerý spor o pravdu. Lze říci. Ovšem, avšak o okultních skutečnostech tvrdí jeden to a druhý ono. Není to tak, jde-li o skutečný okultismus. Je to tak jako při materialistických skutečnostech. Zde také tvrdí jeden to, druhý ono, avšak pak je jedno z toho nepravda. Právě tak je to ve skutečném okultismu, jenže často panuje nepřístojnost usuzovat o věcech okultních dříve, než z nich člověk něčemu rozumí. To je cíl, ke kterému spěje šestý věk poatlantského lidstva. Popularizování okultních pravd v nejširším okruhu. To je poslání tohoto věku. Společnost, která se duchovně združuje, má úkol vnášet tyto okultní pravdy všude do života a tam je bezprostředně prakticky upotřebit. A to chybí právě našemu věku. Pohleďme jen, jak náš věk hledá a jak nikdo nemůže najít to, co je správné.
Vyskytuje se nesčíslně otázek, otázka výchovy, ženská otázka, lékařská, sociální, vyživovací a podobně, a lidé v těchto otázkách učeně bádají, píší četná učená pojednání, každý mluví o věci ze svého stanoviska, aniž by chtěl studovat to, co je ústředním prvkem, ezoterní pravdu. Nejde jenom o to, něco abstraktně vědět o duchovních pravdách, nýbrž nášet je bezprostředně do života, studovat sociální otázku a jiné otázky, ba celý život ze stanoviska skutečné ezoterní moudrosti. Avšak pak by přece bylo nutné, abychom dříve poznali nejvyšší moudrost, mohl by někdo namítnout. Tento názor vychází z omylu, jako kdybychom vždy skutečně byli nuceni poznat to, co v životě užíváme. To však není nutné. Poznání nejvyšších životních zásad přichází často mnohem později, než jsme je použili. Kdyby lidstvo chtělo čekat na zažívání, až by poznalo zákony zažívání, pak by nebyl možný jeho vývoj. Tak rovněž nemáme zapotřebí poznat všechny duchovní pravdy, abychom mohli nechat vplynout duchovní vědu do denního života. To je právě způsob, jakým chce rozikruciánská metoda pojednávat o duchovnu. Méně abstrakce, za to však více uvažování o otázkách denního života. Myslíte si, že dítě zná všechny mluvnická pravidla řeči, když se naučilo mluvit? Nejdřív se učí mluvit a pak teprve mluvnici. Proto musíme klást váhu na to, aby člověk přistoupil pomocí spirituálních náuk k tomu, co ho bezprostředně obklopuje, dříve než se zabývá tím, co lze najít v nejvyšších světech, co poskytuje vědomosti o astrálním a devachanském světě. Neboť jen tak chápeme, co se děje v našem okolí, do kterého musíme sami zasahovat. Proto je konkrétním úkolem opět spojit lidstvo, mezi kterým zejí propasti a které je vytržené z dávných svazků pokrevních a kmenových, zjednocující ezoterní spirituální moudrostí. Tím, že se vyvineme z 5. do 6. a dále do 7. věku, budeme stále více pomíjet dávné spojitosti v kmenových a krevních svazcích. Lidstvo se mísí, zeskupujíc se z hledisek duchovních. Nebylo správné, že se v teozofii mluvilo o rasách tak, jako by měly stále trvat. Pojem rasy ztratí již v nejbližší budoucnosti, čím jsou ovšem míněny miliony roků, svůj smysl. Věčné mluvení o tom, že se ve světě vyvíjelo vždy 7 a 7 ras, je spekulativní rozšíření pojmů, který platí jen pro náš věk směrem naspět a vpřed. Okultismus, jasnovidné bádání to nikdy nepotvrdilo. Jak všechno vzniká, tak vznikly i rasy, a jak všechno zaniká, tak i rasy zajdou. Ti, kteří mluvili vždy jen o rasách, budou nuceni si zvykat, aby své pojmy učinili pohyblivějšími. Je to pouhá pohodlnost. Pohledneme-li trochu do budoucna, neplatí již pojmy, kterých jsme použili v minulosti nebo v přítomnosti. Hlavní věcí je, aby člověk to, co uvedl v krásný pojem, nepokládal za věčnou moudrost. Musíme si zvykat na to, abychom učinili pojmy pohyblivými a poznali, že se mění. To bude pokrok. Tuto možnost přejít od pevných, stuhlých pojmů k pojmům pohyblivým, tento život od dogmatu k pohyblivému, tvárlivému pojmu je nutné vypěstovat mezi lidmi, kteří chtějí být nositeli budoucna. Neboť jako se mění doby, musí se měnit i naše pojmy, chceme-li tyto doby chápat. Nyní žije duše lidská v těle, které jasně pozoruje smysly. Jako vzniklo toto tělo? Živější doby jsou rozdílné, ba pro naše dnešní materiální nazírání dokonce velmi rozdílné. Když duše zestoupila, usídila se v něm. Jak se člověk vyvinul do své dnešní podoby? Tím, že duše sama pracovala na těle během všech svých vtělení. O tom si můžeme učinit pojem, uvážíme-li, co zbylo člověku dnešní materialistické doby z možnosti pracovat na svém těle.
Práce, kterou člověk sám může vykonat na svém hustém těle fyzickém, je poměrně nepatrná, ale koná ji přece. Všimněme si, jak přechodně pracujeme na svém těle a na své fyziognomii. Například něco nám způsobí úděs nebo úzkost. Dojmy úzkosti a strachu působí, že zbledneme. Naše fyzické vzežení mění také stud. To opět přejde, avšak můžeme pozorovat, jak se tento děj odehrává. Něco působí na duši, takže se účinek přenáší na krev a touto oklikou na fyzické tělo, na naše bezprostřední vzežení. Účinek může být ještě intenzivnější. Kdo vede duchovní život, má v rukou mocný prostředek vytvořit ve své fyziognomii otisk svého duchovního tvoření. Můžeme poznat, zda člověk žil naplňován se myšlenkami nebo bezmyšlenkovitě. Tak pracuje člověk vždy ještě na svém zevním výrazu a kdo ušlechtile zmýšlí, u toho se toto zmýšlení projevuje v ušlechtilých pohybech. To jsou jen nepatrné zbytky práce člověka na sobě samém, která trvala miliony let. Zatímco dnes můžeme svou krev vehnat ještě jen do tváří a zase ji nechat zmizet, byl člověk v dřívějších dobách zcela ovlivněn světem obrazů, který byl výrazem duchovního světa. To působilo tak, že člověk mohl pracovat mnohem větší měrou na přetváření svého organismu. Tehdy bylo tělo ještě měkčí. Kdysi byla doba, kdy bylo možné nejen napřáhnout ruku či ukazovat prsty, nýbrž vyslat do své ruky vůli. Tehdy bylo možné ruku formovat tak, že šlo natáhnout prsty v jakési prodloužené, vtažitelné chápadlo či tykadlo. Kdysi byla doba, kdy nohy nebyly ještě pevné, ale kdy je člověk mohl podle potřeby prodloužit. Takto si člověk vytvářel vlastní tělo obrazy, které přejímal z okolního světa. V nynější materialistické době je toto přetváření nejpomalejší, avšak budoucnost se bude stále více zrychlovat. V budoucnu bude člověk získávat stále více vlivu na svou fyzickou tělesnost. Pozorujeme-li podstatu zasvěcení, spatříme, jak si tento vliv získá. I když to nemůže dosáhnout v jediném životě, bude přesto moci učinit mnoho pro nejbližší vtělení. Člověk si tedy sám přivodí budoucí podobu svého těla. Spěje ke své budoucnosti tím, že se bude stávat ve své tělesnosti stále měkčím, a to tak, že se odloučí od tvrdých součástí. Přijde jednou doba, kdy člověk bude jako v minulých dobách žít jakoby nad svými pozemskými součástmi. Na tento stav, který lze zrovnat s dnešním stavem spánku, bude navazovat stav jiný, ve kterém člověk bude moci libovolně vysunovat ze svého fyzického těla tělo éterické. Hustší část lidské bytosti bude spíše zde dolu na zemi a člověk ji bude používat zvenčí jako nástroj. Člověk již nebude nosit své tělo tak, že by v něm bydlil, nýbrž že se nad ním bude vznášet a toto tělo samo se stane ve své podstatě jemnějším a žítším. To dnes připadá jako fantastická myšlenka, avšak lze to tvrdit z určitosti na základě duchovních zákonů právě tak, jak lze do budoucnosti vypočítat zatmění slunce a měsíce na základě astronomických zákonů. Zejména bude člověk vykonávat přetvářející vliv na plodivou sílu. Mnozí lidé si nedovedou představit, že by se člověk mohl rozplozovat jiným způsobem, než je tomu dnes. Avšak tento způsob rozplozování se změní. Vše, co dnes nazýváme rozplozovacím úkonem, co souvisí s tímto pudem, přejde v budoucnu v jiného ústrojí. Ústrojí, které se k tomuto účelu již dnes připravuje, aby se stal rozplozovacím orgánem, je lidský hrtan. Dnes může hrtan dát vznik pouze vzduchovým výchvěvům, může pouze to, co je v jeho slově, sdělovat vzduch, avšak výchvěvy odpovídají slovu.
Později bude z tohoto hrtanu vznikat nejen slovo v jeho rytmu, ale toto slovo bude prozáženo člověkem a bude proniknuto samotnou hmotou. Tak se dnes stává slovo vzduchovou vlnou, tak bude vycházet v budoucnu z hrtanu nejintimnější podstata člověka, jeho vlastní obraz. Člověk pak bude vznikat z člověka, člověk pak bude vyslovovat člověka. A to se stane v budoucnu zrozením nového člověka. Bude vysloven jiným člověkem. Takové okolnosti nám určitým způsobem objasní jevy, které žijí v našem okolí a které nám žádná přírodní věda nemůže vysvětlit. Přetvoření rozmnožovacího pudu, který se stane opět nepohlavním, převezme pak úkoly starého rozplozování. Proto nastává v mužském organismu dospívalý člověk v pohlavní zralosti, přetváření hrtanu a hlas se stává hlubším. Tyto okolnosti nám ukazují na bezprostřední souvislost věcí. Okultismus nám tak objasňuje skutečnosti života a vnáší světlo do jevů, pro které nám žádná materialistická věda nemůže poskytnout vysvětlení. Jako bude přetvořeno ústrojí hrtanové, tak se jednou přetvoří i lidské srdce. Je to ústrojí, které souvisí co nejúžeji s oběhem krve. Věda se domnívá, že srdce je jakýmsi čerpadlem. To je groteskní fantastická představa. Okultismus nikdy nevyslovoval taková fantastická tvrzení jako dnešní materialismus. Co je hybnou silou krve, to jsou city duše. Duše pohání krev, srdce se pohybuje, protože je krev pohání. Právě opak toho, co tvrdí věda, je pravdou. Člověk však dnes ještě nemůže vést své srdce podle své libovůle. Má-li člověk úzkost, tluče jeho srdce rychleji, poněvadž cit působí na krev a ta urychluje pohyb srdce. Co člověk procituje nechtěně, dostane později ve vyšším stupni vývoje do své moci. Vlastní vůlí bude pohánět svoji krev a bude pohybovat vlastním srdcem, jako to dnes dělá se svaly svých rukou. Srdce má příčně pruhovaná svalová vlákna, která lze nalézt jen u svalů, jimiž můžeme libovolně pohybovat. Proč? Poněvadž srdce ještě dnes není na konci svého vývoje, ale je ústrojem budoucnosti, protože se stane svalem, jimž bude člověk pohybovat podle své libovůle. Proto ukazuje již dnes vlohy k této povaze ve své stavbě. Co se děje v lidské duši, to vše přetváří stavbu lidského těla. A představíme-li si dnes člověka, který by byl schopen vytvořit vyslovením slova bytost sobě podobnou, jeho srdce se stalo svalem, kterým může libovolně pohybovat, jenž přetvořil ještě i jiná ústrojí, pak máme představu o budoucnosti lidského pokolení v planetárním vtělení, které bude následovat po naší Zemi. Na naší Zemi dospěje lidstvo tak daleko, jak daleko může dospět, souc ovlivňováno nerostnou říší. Tato říše nerostná, prostože vznikla naposled, jako první zmizí ve své dnešní formě. Tak člověk nebude z nerostných substancí budovat své tělo tak jako dnes. Příští lidské tělo bude včlenovat do své podstaty pouze rastlinné substance. Vše, co je dnes v člověku nerostného, zmizí. Uveďme groteskní příklad. Dnes člověk vyměšuje obyčejnou slinu, která je nerostným produktem. Fyzické tělo člověka je souhrnem vzájemného působení a vzájemného pronikání nerostných dějů. Až člověk dokoná svůj nerostný vývoj, nebude pak vyměšovat nerostnou slinu, ale látku rostlinného rázu. Lze skoro říci, že člověk bude vyměšovat květiny. Žlázy nebudou již vylučovat látky nerostné, nýbrž rostlinné. Tím, že se člověk opět vyvine k rostlinnému bytí, bude říše nerostná překonána. Tak přejde člověk svým životem do doby jupiterské a tím, že vyloučí vše nerostné, přejde k rostlinnému tvoření. Později,
až jeho srdce bude tak daleko, že bude moci působit tvořivě, přejde ke tvoření zvířat a pak budou jiná zvířata než dnes. Pak bude tvořit ve světě zvířat, jak dnes tvoří v říši nerostné. Pak nastane stav Venušin. A až si bude moci vytvářet bytosti sobě podobné tím, že bude vyslovovat svůj vlastní obraz, pak bude zmysl našeho vývoje dokončen a naplněn výrok. Stvořme člověka k obrazu Božímu. Jen tím, že člověk bude dbát tohoto hlediska, že duše přetvoří tělo fyzické, změní se skutečné lidské pokolení. Jen myšlením, které působí okultním spirituálním zmyslu, nastane to, co jsme popsali jako přetvoření srdce a hrtanu. Co lidstvo dnes myslí, tím se stane v budoucnu. Lidstvo, které myslí materialisticky, dá vznik v budoucnu různým bytostem a lidstvo, jež myslí spirituální myšlenky, bude působit tak přetvořujícím způsobem na organismus budoucna, že dá vzniknout krásným lidským tělům. Ještě není skončeno to, co materialistický způsob myšlení způsobuje. Setkáváme se dnes se dvojím proudem. S jedním velkým materialistickým, který naplňuje celou zemi, a s druhým malým, spirituálním, který se omezuje na málo lidí. Je nutné rozlišovat mezi vývojem duší a ras. Nemysleme si, že jednotlivé rasy přejdou ke groteskní formě, že i duše učiní totéž. Všichni materialisticky myslící duše pracují na tom, aby dali vznik zlým rasám. Práce spirituální působí, že bude vznikat rasa dobrá. Jako lidstvo dalo vznik tomu, co se vytvořilo v úpadkově formě jako zvíře, rostlina a nerost, tak se odštěpí určitý díl a vytvoří zlou část lidstva. A v těle, které se zatím stane měkkým, dojde i zevně výrazu zlý charakter duše. Jako starší stavy, které sestoupily ke tvorům opičím, se nám zdají dnes grotesknými, tak zůstanou materialistické rasy na stanovisku zla a zalidní zemi jako zlé rasy. Bude záležet na celém lidstvu, zda některá duše bude chtít zůstat v rase zlé nebo vystoupit spirituální kulturou k rase dobré. To jsou skutečnosti, které musíme znát, chceme-li svůj život do budoucna zažídit pomocí skutečného poznání. Jinak jdeme světem se zavázanýma očima, neboť v lidstvu pracují síly, které je nutno poznat, kterých je nutno dbát. Svoji povinnost vůči lidstvu opomene ten, kdo se neoboznámí se silami, které jdou na tu či onu stranu. Poznání za účelem jen poznání samého by bylo egoismem. Kdo chce poznávat, aby mohl nahlížet do vyšších světů, ten si počíná egoisticky. Kdo však chce toto poznání vnášet do bezprostřední praxe denního života, ten pracuje na dalším postupu příštího vývoje lidského. To je mimořádně významné, abychom se stále více učili užívat v praxi to, co poznáváme jako duchovně vědeckou teorii. Takto vidíme, že spirituální hnutí má zcela určitý cíl, aby totiž předem vytvářelo příští lidstvo. Tohoto cíle nelze dosáhnout jinak, než že přijmeme spirituální ezoterní moudrost. Tak myslí člověk, který chápe duchovní poznání jako velký úkol lidstva. Představuje si je v souvislosti s vývojem a pokládá je ne za choutku, nýbrž za povinnost, která mu vzniká. Čím více budeme tuto skutečnost poznávat, tím rychleji si přiblížíme vytvoření budoucího lidstva 6. věku. Jako se tehdy v dávné Atlantidě v blízkosti Irska stěhovali nejpokročilejší lidé na východ, aby založili nové kultury, tak máme nyní úlohu pracovat v přípravě velkého okamžiku v 6. věku, kdy lidstvo prožije veliký spirituální vzestup. Musíme se pokusit, abychom se opět dostali z materialismu. Spirituální společnosti jsou nuceni myslit na to, aby převzali takovouto vůči úlohu mezi lidstvem, nikoli z neskromnosti a pýchy, ale z povinnosti.
Určitá skupina lidí musí postupovat společně, aby připravila budoucnost. Tento společný postup nesmíme chápat místně. Všechny pojmy místa ztrácí pak svůj zmysl, ještě nejde již o kmenové příbuzenství, protože záleží na tom, aby se lidé na celé zemi združili spirituálně za tímto účelem, aby budoucno vytvořili pozitivně. Proto, když náš věk směroval do nejhlubšího materialismu, zdůrazňovalo tehdy před 400 lety rozekruciánské bratstvo onu praktickou duchovní vědu, která chce dát poučení o všech otázkách denního života. Zde se setkáváme se vzestupným vývojem v poměru ke sestupnému. Jako staré poznání působí rozkladně, jak se to jeví v Maltnerově kritice řeči, tak hledá spirituální směr zjednocující pouto spirituální moudrosti. Odtud pochází škola nového zasvěcení, která přímo počítá s tím, že je nutné vést lidstvo do nového časového okruhu. Tak se váže princip lidského vývoje s pojmem zasvěcení. Konec přednášky. Poslouchali jste projekt duchovní audioknihy. Četl Miloslav Hošek. Budeme vám vděční za každou korunu nebo euro, kterým podpoříte náš projekt duchovní audioknihy. Děkuji.